Dobré ráno, dneska jsem se vydal do Vsetína, vstával jsem o 5. kolem 7. hodiny bych měl být ve Vsetíně. Dělám si takový jednodenní výlet s přespáním a právě se nacházím za obcí Žďárná a za mnou je vidět východ slunce nad Prostějovem. Dobré ráno. Pojedu přes Prostějov, Přerov, Bystřici pod Hostýnem, Hošťálkovou, navštívím kamaráda, do Vsetína a odtud budu pokračovat pěšky. Bystřice pod Hostýnem, právě se díváte na Hostýn a jsem v části Rychnov, nebo Rychlov, kde jsme chodili na praxe, tady do této budovy, která je tamhle v Opodál. Byly to dílny dřevooboru, nábytkářství, protože jsem zde studoval dřevařskou a nábytkářskou výrobu v místní škole. Tak právě se nacházím u školy, střední školy nábytkářské obchodní, kde jsem před už ani nevím kolik lety, v roce 97 jsem končil, studoval. Krásné vzpomínky. Dobré ráno, jsem ve Vsetíně. Je něco po 8. hodině. Cestou jsem se stavil u kamaráda Dana. Byl jsem na jejich chaloupce v Kateřinicích, v Kačicích, jak oni říkají. Dostal jsem výbornou kávu a za tu moc děkuju. Jsou to moc milí přátelé. Takže ahoj. Vsetínem protíká řeka Bečva, Vsetínská Bečva a doufám, že se dostanu k pramenům Vsetínské Bečvy. Možná i rožnovské. Rožnovský pramen je teda dřív než vsetínský, takže uvidíme. Opouštím Vsetín a šplhám po žluté značce turistické na jeden z vrcholů a cílů, vrchol Cáp. Měla by tam být i turistická chata. Loučím se se Vsetínem pohledem do údolí Vsetínské Bečvy. Jsem stále před Cábem na žluté a je to cesta, která je na horských kolech docela pěkně sízná, takže myslím, že v obráceném směru by to byl pěkný sjezd po hřebenovce. Jeden z prvních pohledů na protilehlý hřeben na Javorníky. Jdu po cestě, která je trošku upravená pro harvestory. Míjím pokácené stromy a tady je čerstvě pokácená lípa s krásným líkem, ze kterého se mohou plést košíky a jiné výrobky. Lípové líko, velmi pevné. Nějaká pro mě neznámá kopretina, nebo snad se řadí mezi kopretiny, a takové žebříčkovité listy. Musím si vyhledat. Je to louka, kde jsou hranice Beskyd. Na této straně Beskydy nejsou. Přejdu silnici nebo cestu a jsem v Beskydech, takže tímto směrem je HKO Beskydy. Pojdám medvídky, jdu loukou. Jsem nedaleko Lysného. A v louce, co nevidím, vstavače. Vstavač májový. Pokukačce asi jedna z nejrozšířenějších orchidejí našich luk, takže toto období asi je na ně bude bohaté, takže uvidím, co ještě najdu cestou. Ahoj, stavači. Rulík zlomocný na Mítině s výhledem. Jsem pod Lysným a mířím v Krošenku 4,5 km a pod Vsadským Cábem 8,5. Pohled do údolí Vsetínské Bečvy. Další z orchidejí
na loučce, která ti nese těchto orchidejí několik. Jsou i tu velmi pěkné zvonky. A v pozadí je chata klubu českých turistů a měla by tady být i studánka. Tak se půjdem k ní podívat. Že by chata Kusalíno. Studánka u chaty českých turistů. KČT, jsou tady nabíradla a voda. Voda tam je, ale je přibližně v hloubce 2,5 až 3 metry. U chaty ale mají asi novou studnu a funguje. Kopretinové, vstavačovité, orličkovité louky. Dostávám se k výhledu. V pozadí je vrch, jak jsem zjistil, Lušovka. To je ta špička tady. Cáp by měl být asi jeden z těchto vrchů. Tito tvorové mají na starosti biodiverzitu těchto luk. Že jo, holky? Chutná vám tráva, kterou si tady vlastně vyrábíte, hnojíte a jo, potom přendete na nespasenou louku na druhou stranu, kde teďka ještě kvetou kytičky. No a za rok na této louce opět budou orchideje, kopretiny, zvonky, se smát na kolendoucí a i na vás. Dobré mlíčko. Nedaleko usedlosti je krásná studna, skládaná z kamení. Tak za tímto kopečkem je u Krošenků, pořád jsem směrem cestou na Cáp. A je tady krásný rozhled do krajiny, severním směrem přibližně. A tady pod tímto údolím je oblast s říčkou, která se jmenuje Červenka. Takže tady to stavění už patří k Července. Je zde vidět i usedlost Uvaculů, nebo myslím, že je to ona, podle map.cz, tady v té stráni, poblíž kopce, myslím, Snoš. Toť přibližně směrem na Vsetín. Jsem u usedlosti u Krošenků a je tady volně přístupná studna, funkční. Voda teda nějak tak divně zapáchá, nevím, asi bych ji na první dobrou nepil, ale po převaření určitě bude v pořádku, nebo po filtraci. A jak to tady vypadá, se můžeme podívat. Takže selfiečko na tyčce moc dobře nedrží, ale sami můžete vidět. Kaplička poblíž Krošenku, vzpomínka na hrdý a pracovitý valašský lid, který zasvětil svůj život tomuto kraji. A svou prací tady vytvořil kraj plný luk, strání, osamocených stromů. A tady údolí, kterým protéká řeka Vsetínská Bečva, je vidět hovězí. Toť kraj Beskydy. S jednou hůlkou, protože druhá slouží jako stativ. Tu si pro tebe. Že by vlčí pobek, vlci v Beskydech jsou. Jsem v sedle nad Červenkou, nebo kousíček je tady sedlo nad Červenkou. A to, co vidím prvně v životě, je ochrana pokácených, čerstvě pokácených kmenů proti popraskání. Asi jde o soukromý les, nebo teda jestli státní lesy, nebo podobně velké uskupení by si s tímhle dalo práci. Krásná ukázka, jak zmírnit praskání kulatiny při pokácení. Tak tamhle dole je sedlo Červenka, kde je naučná stezka o Baťově lesích, lesní školky. No a to, co jsem sešel z vedlejšího hřebene žlutou, tak zase žlutou musím na ten Cáp vyšlapat, takže začíná to pěkným stoupákem. Další bobek. Byl čerstvý, byly na ně muchy, takže asi dnešní. Jestli je to vlk, no jezevec to asi nebude. Že by ještě mě napadá rys, ale takhle velký to asi ne. Ups, no, spadni do toho. Červeňatky, lesní a hudky. Stoupám do Cábu. Je to teda kopeček, řádnej. No jo, tady ještě jedna. Tady pěkný výhled. Proto jsem se tady zastavil. Takže tamhle dole je Červenka.
často setíná. Takže údolí červenky jak na dlani. Cábe, cábe, ty mě dáváš. Naučná stezka o Baťových lesích. Tato zrovna pojednává o zpracování dřeva a budování chat. A zde vidíme rekonstruovanou správní budovu Baťových lesů v Loučce, kde Tomáš Baťa přebýval. A tady máme samotného pana Baťu z Chotí. A druhá cedule je o synovi Tomáši Baťovi mladším, takže kdo si stopne, může přečíst. Dívám se západním směrem, pořád stoupám na cáp. Je toto keltský javorník? Možná ano, možná toto je černěva, uvidíme. Každopádně zastavil jsem tady kvůli krásnému smrku, velikému smrku, stále zdravému, který má průměr v 1,30 m odhaduju, aspoň podle hůlky, na 120 až 125 cm. Takže kamaráde, ty seš krásnej macek. Ty budeš mít určitě 100 let. Možná 150-200. Žlutá končí, červená začíná. Já se tady odpojím. Vyšplhám tady na Vsacký nebo na Cáp, který je mimo turistickou značku. A potom budu pokračovat tamhle, jak jdou ty lidičky po červené dál. Tak, Cáp dobit. Nazdar Cábe. Horobraní, no. Tak, jsem tady vrchole. Jo jo, krásný vrchol, krásná mohyla. Pojďte sem tež. Tak a budu pokračovat tímto směrem. Tady začíná hřebenovka až na Bumbálku. Raťa faťa bum. Výhled severním směrem. Tamhle to možná, tam by mohly být někde pustevny. Začíná to tam být ostré. Velký javorník. Hrad Hoště vpravo od něho. Tak pokračuji po hřebeňku z Cábu nahoře. Vrcholu jsem dosáhl spolu s keškařkou Vasmon, která našla kešku, asi cáp. A vložil jsem tam travel book z Moulíka, takže díky Vasmon, že jsi to našla. Já už někdy nemám trpělivost to zapínat a hledat ty kešky v okolí. Raději chodím a užívám si cesty. Tak přeju hodně kešek nalezených dnešním dnem. Vasmon. Turistická chata pod Cábem a pravděpodobně budu pokračovat sem na tento vrchol a takhle doleva. Restaurace Vsacký Cáp. Asi tady bude nějaká svatba, já se tady zdržovat nebudu, jídla mám dost. A vody ještě taky. Tak jsem na ptáčnici, kde si asi udělám oběd, už mám hlad, kručí mě břichu. Ptáčnice 831 metrů nad mořem, je tady lyžařská stezka. Jsou tady moc pěkně dělané mapy. Tak před chvilkou jsem tady poketal s jedním bikerem, který jezdí tady ty vrcholy, Beskydský. A co si dám na baštu? Takže ohřívám vodu. Máme si tady samozřejmě alberťáckou nudlovou. Potom tady tortilu s, jak se to jmenuje, no, s paštíkou, játrovkou. No, tady je zákusek a ke kafičku. Jo jo, obídek. Hřebenovka od Cábu dál. Je úplně perfektní na horská kola. Je tady cesta sice kamenitá, ale sízná, nejsou tady nějaké extra velké rapidní převýšení. Právě se nacházím ve Vsetínských Beskydech. A od místního kolaře jsem se dozvěděl, že tady vpravo ode mě, jak teče Bečva Vsetínská, tak za ní jsou vlastně už javorníky, takže vlastně měl jsem pravdu. Předtím jsem myslel, že je to špatně, ale je to tak. A teď se díváme směrem k severu, to jsou kopce nad Valašskou Bystřicí a za nimi je údolí Rožnovské Bečvy a Radhošť a tak dále. Tak jsem na Lušovce. Tady jsou takový krásný lavičky udělaný a je tady krásný rozhled směrem na Radhošť a okolní vrchy. Takže já to přiblížím. Tak co tady máme? Takže tento kopec prostřed je velký javorník přes údolí nad Rožnovem. Tady za těmi smrčky je Radhošť. Kus dál v sedle, někde tady jsou poustevny. Tento kopec v pozadí je Kněhyně s rezervací Tetřeví. A tamhle ten velký strmý kopec je Smrk. No a někde v těchto místech, možná za Smrkem, je nejvyšší hora Beskyd. A to je Lysá hora.
Karpatským Beskydem, takže je to rozcestí a za mnou je vidět Kolař. Kola tady jezdí, Beskyd je 892 metrů. Tak jo, ahoj. A pratka samice. Je tu opravdu pěkný les, smíšený, buky, smrky, jedle. Jedle tady přirozeně krásně obnovovala na jednom úseku. Radostná procházka je to tady. Výhledy nalevo, napravo, na javorníky napravo, vlevo na Beskydy s pustevnama, se smrkem. Takže opravdu tady ta trasa je nádherná. Docházím tady nějakým rozcestí, asi pod tanečnicí. Je smrkalisá hora. Krásné rozhledy. Vidíte tu nádheru v pozadí? Si připadám, jak kdybych byl na nějaké pacifické hřebenovce. Jsou tady rozhledy do dálky. Vidím všechny vrcholy v úkol. Takže tímhle směrem mířím na Bumbálku. Před chvilkou jsem byl na tanečnici. A nedaleko ode mě je Soláň. Z cesty vytíká přímo nějaký pramínek. No, nějaká voda by se mě šikla. Tak snad tady něco bude, uvidíme. A nebo na Soláni v restauraci. Jsem nedaleko Soláně, za chvilku by měli mít nějaký studánky a tady je chata jak nějaká perníková chaloupka. To vypadá. Po sezení u perníkové chaloupky. Tak, jsem u studánky, která se zove Radkov. Spravuje ji tady ochránci přírody z Kunčic. Podívejte, jak krásně teče. Pustím si vodičku. Nádhera. To už jsem na Soláni. Horský hotel Čarták, zrovna je tady svatba. Ale já do hotelu a jen do restaurace nepotřebuju. Fičím dál. Co tady stojí určitě za zhlídnutí, je tady ta kaple. A já jsem tady byl v kapli asi tak před dvouma rukama. Je tam takové i lokální muzeum. Takže stojí to za to se podívat, ale dneska už tam asi nepůjdu. Bača tady pásce. Pásce nevím co, ovečky tady nejsou. Pověst ze Soláně. Stojím na vrcholu Soláně, nebo Soláňa. A dívám se na Lysou horu opět. Pode mnou sjezdovky, nádrž na vodu, takže tady bude asi umělé zasněžování. Nádherné rozhledy. Před Soláněm jsem potkal Igora a Lenku z Letovic, bydlí nedaleko nás, tak je zdravím, ahoj. Jsem rád, že jsem vás zase potkal někde. Je náhoda jak blázen. Pověst vypráví o zabití jednoho pacholka gazdem, protože pacholek našel sůl. Tady lízají voli, chtěl si ji nechat pro sebe, ale špatně to stejně všechno dopadlo. Horní stanice v Leku s ubytováním, asi i prodejem stupenek a super rolba pro děcka na dovádění. 6 tunelů, dřevěná plastika, polní znak se to jmenuje. Je tady taky povídání o nějakých dvoch malířoch, z nichž jeden byl nějaký divokej, ale je tady zase nádherný výhled na javorníky. Takže ne, že bych se opakoval, ale javorníky jak na dlani. Pode mnou budou pravděpodobně velké Karlovice. Nacházím se na Jezerné. Krásná samota. Valašské okénko na Kotlově. Takže jsem to říkal asi špatně, že jsou na Jezerné. Možná, že jsou na Jezerné a zároveň jsou na Kotlově. Bohužel zavřeno. Na Orávají brambory. Jsem na hřebenu před Beneškami. To stavení možná už patří Beneškám. V pozadí je vidět hřeben, kam možná mířím. Nebo taky ne, možná už jsou to javorníky. Pokračování je pořád tímto směrem. Jsem na začátku Benešek, na výhledech. Je tady vidět monumentální smrk a vedle něho přes kotlinu vidět kněhyně a trošičku ploší čertův mlýn. Jsem na Beneškách a řítí se sem divoký stroj, nebo divoké stroje. Ty brďo. Jsem
jsem za Beneškami nedaleko Poliany. Opět tady nádherný výhled nad takovou samotou a vidíme tady dost velkou část Javorníků. Tak toto už jsou slovenská část Javorníků. Tady ten výrazný kopec si myslím, že je malý Javorník a přibližně v těchto místech je Kohutka a Ortáž. Půjdu směrem Vysoká. Tak je 7:30 večer a pomalčku uvažuju, kde budu nocovat. Teďka ještě vystoupám na Vysokou k prameni Rožnovské Bečvy a potom pravděpodobně sejdu a půjdu směrem rozhledna Miloňová a na některým z výhledů na východ, aby mě ráno budilo sluníčko vycházející, tak zabývám. Tady na rozcestí pod Vysokou je tady takový přístřešek. V nouzi i tady by se dalo spát, ale není to moje gusto. Stoupání na Vysokou. Rovné a do kopce, jak má být. Prostě Vysoká. Je co jak Cábek. Tak tímhle směrem je Vysoká, odtud jsem přišel a odbočuji k prameni Rožnovské Bečvy. Tady je takový směrovník, pravděpodobně. Takže tady ten kopeček, který právě teďka sendu, budu zdolávat znovu opět nahoru. Na Vysoké se nenatáčel, protože tam byl turista, tak jsem to tam nechtěl s tím blbnout. Prameny až tamhle dole, tady ztratím aspoň 50 metrů výškových. Nic, nedá se nic dělat. Ramen v Setinské nebo Rožnovské Bečvy jich asi už nenavštívil nikdy. Uvidíme. Bude to nadlouho. Tady tou štěrkovou cestou jdu z Vysoké a narážím tady u cesty na pěkné posezení a studánku. Vypadá ten praven mnohem lepší než Bečva. Ale vodu už mám, tak ahoj, studánko. Tak za mnou je vidět Vysoká, scházím do údolí. Dobré ráno, tak zase si vařím kafičku a kašičku. Spal jsem tady v lese, blízko výhledu a luk. Sluníčko vychází, už kolem 3:00 začíná být světlo. Měl jsem budík na 3:30, ale nějak mě nezbudil potvora, asi to nezvonilo. Takže je přibližně teďka 4:30. V noci jsem nějak nemohl usnout, protože pořád courali srnci, hrabali. Se na ně musel vždycky pšiknout a potom s békáním a s takovým tím srnčím štěkáním utekli, ale přišli zase další a tak dál. Houkal tady vír v dálce, jinak noc byla klidná. Ale tady opodál se ozývají dlouho do noci, do 11 hodin a už teďka nechápu. Od 4 hodin tady začínají vyhrávat nějakou diskotéku. Spal jsem zase v jednomístném stanu Gosamergíru. Teď už jsem ho začal vorat a potom jsem si řekl, že něco natočím. Včera jsem ušel 40 km, skoro 41. A dneska vlastně přes rozhlednu, která je tady nedaleko, sejdu dolů do Velkých Karlovic na vlak. Dobré ráno. Fotokoutek u kapličky. Zrovna zde probíhá svatba. U této nádherné kapličky, tak to byl ten hluk, co byl do večera, do rána. Asi tu byl oddávaný zvonice Miloňová. Nádherně tu voní těma květama. Louka v raním svitu. Oskárek nám vykoukal. Ahoj sluníčko. A jdu tady cestou nahoru na rozhlednu Miloňová. Budou ranní výhledy snad. Vrchol Miloňová, 846 metrů nad mořem. A je tady rozhledna Miloňová. Takže jdem se podívat na Velké Karlovice, směrem na západ od východu. Jsou tam nějaké spáči, tak musíme být podívat. Za mnou jsou Velké Karlovice v údolí, kam mířím. Ukážu, jaký je tady rozhled. Takže přišel jsem z tohoto směru od Vysoké. Tímhle směrem je Bumbálka. Zde je výhled na jednotlivé kopce Javorníku. Takže tady ten předkopec se jmenuje Omulka. Říčovec, ten výrazný kopec plně na obzoru. Potom je tady Buřanov, kasárně,
velký javorník, je z těch výrazných kopců na obzoru. A zde dole jsou už velké Karlovice a cestu, kterou jsem šel, můžeme zahlídnout v tomto směru. Je zde vidět i Radhošť. Tamhle máme Radhoště. Je po 6. hodině ráno, za chvilku by mě měl jet autobus do Vsetína, tak tímto se loučím z Velkých Karlovic před obecním úřadem, který byl kdysi taky základní školou. Jubilejní škola Tomáše Garrigua Masaryka, který má tady bistu. A podívejte se na ty pěkné fresky. Takže ahoj při nějakém dalším výletě.